Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítáme vás u prvního dílu z brusu nového podcastu, který jsme nazvali První liga taky liga. Moje jméno je Adam Kodet a budu vás s tímto podcastem moc rád provázet. Pokud byste chtěli něco vědět o mně, tak kromě toho, že dělám hokejového redaktora v jedné klubové redakci v Extralize, nebudu ji radši jmenovat, aby mě potom někdo nenařknul z toho, že tomu či onomu týmu nadržuju. A kromě toho také komentuju přenosy z hokejové Šance ligy, ať už textovou formou anebo hlasem. Možná jste si toho všimli při některých přenosech na Hokejka TV, zejména z Prostějova, odkud jsme loni komentovali nejvíc. A právě protože se v posledních letech hodně orientuji právě na druhou nejvyšší hokejovou soutěž u nás, tak jsem se rozhodl rozjet tenhle projekt a tenhle podcast, protože Šance lize není podle mě věnovaná dostatečná mediální pozornost a často je tahle liga hodně přehlížená a proto jsme se rozhodli rozjet tenhle kanál a myslím si, že první liga u nás má hodně fanoušků, některé kluby v ní mají hodně velkou fanouškovskou základnu a doufám, že jim tímhle krokem uděláme radost a že tenhle podcast budete moc rádi poslouchat. A ještě než začneme, tak bych chtěl poděkovat několika lidem. Za prvé moje poděkování míří Honzovi Štokmanovi, který vymyslel logo pro tenhle podcast a vůbec celou grafiku a pomohl mi, jak s těmito soubory pracovat, takže Honzo, děkuju moc. Dál bych chtěl poděkovat taky šéfredaktorovi Hokej.cz Marku Hedvábnému a Tomášovi Čekalovi z BPA, kteří mi umožnili, aby tenhle podcast běžel pod hlavičkou Hokej.cz. No a za znělku a za všechny zvuky, které uslyšíte během tohle podcastu, neděkuju nikomu, protože ty mám na svědomí já. Moc povedený zrovna nejsou, ale doufám, že to vynahradíme obsahem. Ve znělce jste určitě poznali známý riff, tak já doufám, že mi hned zítra nebude volat Lars Ulrich, abych to stáhnul. No ale dost úvodních keců a myslím si, že se můžeme směle pustit do toho. Lobby. Lobby. V této sekci vždy probereme aktuální dění v Šance lize, to, co se stalo, to, co se nestalo, kam kdo přestoupil, kdo je zraněný a tak dále, abyste si to samozřejmě nemuseli hledat sami. No a nejaktuálnější novinkou v dění v Šance lize je samozřejmě herní formát a systém soutěže, který ještě není úplně 100% schválený a posvěcený svazem, ale měla by to být jenom formalita. Ale kolem tohoto odsouhlasení se udělalo v posledních dnech spoustu veletočů. V pátek 14. srpna si kluby odsouhlasili nový formát, který navrhl český hokej, tedy hokejový svaz, a to, že v základní části bude každý s každým, tedy 18 týmů, které budou aktuálně hrát Šance ligu, budou hrát spolu třikrát. Sám nevím, jak se bude řešit pořadatelství domácích zápasů v tom třetím kole, ale to je asi na klubech a na svazu. No a po této základní části bude následovat nadstavba pro nejlepších 10 týmů, kde se znovu utká každý s každým a teď už jenom jednokolově. Do tabulky se započítají pro tyto kluby všechny body ze základní části, no a ten klub, který by měl na konci nadstavby nejvíc bodů, postoupí do extraligy. A druhou novinkou a možná tou nejdůležitější je to, že Šance liga bude letos stejně jako extraliga nesestupová. V tom se jednotlivé kluby shodly. Ale v čem se neshodli je právě ten předchozí návrh, protože ten samozřejmě nepočítal s playoff a to se nelíbilo některým klubům. V prvním hlasování Havířov, Vsetín, Sokolov, Přerov, Prostějov a Frýdek Místek a taky překvapivě Nováček z Kolína nesouhlasili s tímto herním systémem a chtěli zachovat playoff. Tohoto hlasování se 4 týmy zdržely a i proto ty kluby, které jsem vyjmenoval před chvílí, nedostali většinu. Návrh tedy neprošel a nakonec se v poměru 11:6, kdy se jeden klub zdržel hlasování, hlasovalo pro ten původní návrh svazu. Jenže neuběhly ani 4 dny a všechno bylo najednou jinak, protože přesně ty kluby, kterým se ten návrh nezamlouval, nakonec přesvědčili i většinu těch ostatních a to finální hlasování pro zachování playoff bylo nakonec 15
ku nule, protože tři týmy se zdržely. No a nakonec tento návrh byl předložený výkonnému výboru Českého svazu ledního hokeje s tím, že by bylo zachováno playoff. První čtyři týmy po základní části postoupí přímo do čtvrtfinále a pátý až dvanáctý celek bude hrát předkolo. No a kluby samozřejmě počítají s tím, že zápasy, ke kterým by nemohlo v playoff dojít a ke kterým by nemohli nastoupit třeba kvůli pravděpodobné nebo předpokládané nákaze koronavirem a karanténě, by se museli kontumovat. S tím všechny kluby souhlasily, ale nakonec drtivá většina z nich opravdu chce zachovat ty playoff zápasy a možná i jednotlivé celky a jejich vedení věří, že na jaře, kdy se tedy playoff bude konat, už bude situace s koronavirem o něco lepší. Ale to nejdůležitější samozřejmě zůstalo a z šance ligy se tedy v příštím roce sestupovat nebude. No a na tom by měli samozřejmě vydělat hlavně nováčci a ty týmy, které se pohybovaly v minulé sezóně na dně tabulky a taky farmy z Benátek a z Frýdku Místku. Samozřejmě pro Kolín a hlavně pro Šumperk a Vrchlabí je tato zpráva existenční, protože tyto týmy by pravděpodobně byly nejvíce ohrožené tím sestupem. No a v nejbližší době by měl také proběhnout nový los šance ligy, jednak právě kvůli zavedení toho nového formátu a jednak kvůli odstoupení Chomutova, protože všichni dobře víte, že Chomutov kvůli své finanční situaci neobdržel licenci na první ligu a bude hrát kraj. No a momentálně se žádný klub ze šance ligy nenachází v karanténě, protože do akce se vrátili i ty naposledy postižené kluby koronavirovou nákazou, tedy Jihlava a Poruba. No a povinnou karanténu už mají za sebou zdřívěžka i Slavie, Kladno a Prostějov. Uvidíme, kdo je bude následovat, protože ty podmínky jsou stále hodně přísné a možná by sázkové kanceláře měly začínat vypisovat kurzy nejenom na to, kdo vyhraje či prohraje daný zápas a kdo dá gól, ale taky který tým se dřív nakazí a kolik hráčů bude nakažených, protože když se dá sázet na to, co se stane s vánočním stromečkem na Staroměstském náměstí, tak nevím, proč by se nedalo sázet na tohle. Dále samozřejmě do této sekce patří přestupy a dál dochází k pohybu v kádrech, ale v této fázi sezóny už, nebo přípravy, už je to spíše na ose Extraliga první liga, tedy ty hráči, kteří nedostanou angažmá nebo by nebyli dostatečně vytížení, tak se přesouvají do některých prvoligových kádrů. Třeba nováček ze Šumperka zatím získal na zkoušku brankáře Denise Vacka z hradecké juniorky, ale on už má zkušenosti se seniorským hokejem, protože loni chytal v Nové Pace. No a z Vítkovic, kteří by měli se Šumperkem úzce spolupracovat letos, získal Šumperk Jana Bernovského a také Petra Kratochvíla z Komety, který loni hájil barvy Třebíče. Ústí nad Labem zase letos bude těžit ze spolupráce s Mladou Boleslaví, no a i proto se do Slovanu přesunul zkušený golman Marek Švarc, který by zejména za dvojcí Krošel Růžička v Boleslavi asi nedostával tolik prostoru a může pomoci v Ústí i s výchovou mladých golmanů. No a za Ústí bude stejně jako loni nastupovat i Ondřej Bláha, který je kmenovým hráčem Kladna, ale právě působení ze Slovanu už zná z loňské sezóny, protože drtivou většinu tohoto ročníku strávil právě na severu Čech. Do přípravy Litoměřic se připojili beci Jan Mlčák a Jan Sedláček z Brna, přičemž Jan Mlčák samozřejmě prostředí v Litoměřicích už zná z minulých sezón a momentálně trénuje se stadionem i Daniel Poizl ze Sparty, tedy další mladý a nadějný bek, a také útočník Filip Kofer, který je odchovancem Pardubic, ale bude čekat na zahájení sezóny Western Hockey League, kde by měl v příští sezóně nastupovat, ale stejně jako většina zámořských soutěží bude start Western Hockey League posunutý a do té doby by měl Filip Kofer působit právě v Litoměřicích. Skvělou zprávou pro Přerov je angažování zkušeného Ondřeje Kacetla, protože Přerov po tom, co mu po sezóně odešli i Michal Petrásek i Lukáš Klimeš, angažovali dvojici velmi mladých golmanů, což samozřejmě nezaručuje stabilitu jejich výkonů a aby si udrželi vysoký standard z loňské sezóny, tak potřebovali posílit brankoviště a Ondřej Kacetl předvedl, že je kvalitním golmanem a nadstandardním golmanem na poměry první ligy, protože Přerov se účastnil General Česká Cupu jako jeden ze dvou účastníků ze šance ligy a právě Ondřej Kacetl byl strujcem toho, že Přerov vybojoval v tomto letním poháru první body. No a když už jsme u Přerova, tak za něj bude nastupovat i talentovaný bek
Toronto Filip Král, kterého neangažoval žádný extraligový klub a on sám řekl, že pro něj bude lepší variantou, když bude nastupovat v šancelize a nazbírá tučné minuty svého ice timeu. S několika prvoligovými týmy spolupracuje i teď už extraligový Motor České Budějovice. Nejprve poslal do Vsetína na hostování ve formě střídavých startů golmana Jana Strmeně, protože ten by asi na začátku extraligy nebyl tak vytížený za Markem Čiliakem a druhým golmanem Paterou, který momentálně stále působí v kádru a připravuje se s Budějovicemi. No a naopak ve Vsetíně se zranil Jakub Málek a tak po něm potřebovali na lapači zalepit díru a Jan Strmeň tedy na další měsíc je majetkem Vsetína, respektive má do něj vyřízené střídavé starty. No a Motor také navázal už dříve avizovanou spolupráci s Havířovem, no a zatím ze svého kádru do Slezska poslal beky Ondřeje Kachyňu a Ivana Litvinova. Ondřej Kachyňa samozřejmě zná prostředí AZ-u, protože tam působil celou minulou sezónu, respektive téměř celou. No a Ivan Litvinov určitě dostane větší prostor, než by dostal v extralize a může se tak ve svém mladém věku stále vyvíjet. No a když už jsme u Havířova, tak tam se vrátil také Petr Friedrich z extraligových Vítkovic, ale i on už v minulé sezóně v AZ-u působil a vytvořil hodně údernou lineu s Josefem Balážem a Lukášem Žákem. Sokolov má díky spolupráci jak se Spartou, tak s Karlovými Vary hodně široký kádr a proto se musel rozloučit až s 8 hráči, kteří byli právě v Baníku na zkoušku. Mezi nimi byl třeba Lukáš Wolf, který loni hrál za Vsetín a ještě předtím třeba v Ústí nebo v Prostějově. No a další hráči, kteří neuspěli na zkoušce, je třeba Michal Fečo nebo Michal Čejka. Naopak opory, tedy předpokládané opory v příští sezóně, Sokolova, Martin Kadlec a Jan Pol, mají do Varu vyřízené starty. Martin Kadlec už stihl odehrát některá přípravná utkání právě v rámci Generali Česká Cupu. Jan Pol se bude těšit na nějaký další přípravný zápas a momentálně se připravuje s karlovarským Ačkem. No a opačným směrem zamířili někteří mladíci z karlovarské juniorky či jiní mladí talentovaní hráči, kteří patří Karlovým Varům. Třeba golman Patrik Hamrla nebo útočníci Otakar Šik, Martin Osmík, Vít Jiskra nebo Adam Křemen. Ale stejně jako u předchozího týmu Havířova platí, že tyto hráči už loni v Sokolově působili, takže místní poměry a prostředí dobře znají. Třebič pokračuje v letité spolupráci s Kometou, která byla pro horáckou Slávy hodně přínosná. A i když už není tak intenzivní jako v minulých letech, tak mezi těmito týmy stále dochází k pohybům v kádru. No a v posledním přípravném utkání přivítala Třebič posilu v podobě Tomáše Šoustala, který se letos vrátil ze Zámoří. No a hned v tom přípravném utkání proti Porubě si připsal jednu asistenci. Vrchla by od letoška zásluhou Petra Dětka úzce s Pardubicemi. No a Dynamo do Krkonoš poslal další tvář, kromě těch hráčů, kteří už se dávno připravují s vrchlabským stadionem. No a tou novou tváří je Matouš Kratochvíl, tedy dvojče Šimona. Oba dva loni spolu působili v Přerově. No ale v příští sezóně nebo minimálně na jejím začátku to tak nebude, protože Matouš Kratochvíl už se teď připravuje s Vrchlabím. Přestupový kolotoč a cestu zakončíme v Prostějově. Během července se na soupisce Prostějova poměrně tiše objevil brankář Adam Wolf, který patří Spartě. No a v nedávné době taky útočník, který patří Olomouci, Josef Podlaha. Ten letos neuspěl na zkoušce v Třebíči, ale poslední přípravné utkání hrál za Prostějov. V Prostějově jsou takové praktiky poměrně standardní, protože informovanost ze strany klubu směrem k fanouškům Prostějova a také k širší veřejnosti je na bodu nula většinou a klub by se měl podle mě z tohoto hlediska v letošní sezóně mnohem víc obracet, protože v minulé sezóně se stávalo pravidlem, že jména nových hráčů a hráčů na zkoušku, kteří se klidně s týmem připravovali už 14 dní, tak tým v pohodě ohlásil hodinu, půl hodiny před zápasem, namísto toho, aby o těchto novinkách informoval svoje fanoušky. Uvidíme, jak v tomto ohledu bude prostějovský klub pracovat letos, protože kromě toho, že hodně provětral svůj kádr, tak právě i na pozici marketingového ředitele angažovalo místo Štefana Žigárdyho svého odchovance Václava Majdla. Jeho bratr navíc bude působit v týmu jako kustod, takže uvidíme, jestli atmosféra, hlavně ten vztah mezi redakcí, webu a marketingovými aktivitami směrem k fanouškům bude trošku lepší. Komu se daří? Nováček z Vrchlabí zatím v přípravě válí, vyhrál
bez problémů všechna 4 přípravná utkání a 3x mu nevstřelili soupeři ani gól, 2x vychytal čisté konto Jakub Soukup a jednou Oliver Štěpánek. No a ve 2 ze 3 zápasů, v kterých nastoupil, nasázel Tomáš Nouza soupeřům hat-trick. Neskutečná forma už v příprave tohoto matadora a můžeme si být jistí, že znovu bude posouvat svá historická maxima. No a daří se i jeho kolegovi z útoku, Ondřeji Chrtkovi, který přišel do Vrchlabí z Benátek. V posledním přípravném zápase proti Šumperku si připsal 1 gól a 3 asistence a ta nově složená formace ve složení Nouza, Chrtek a Martin Heřman se jeví jako hodně nebezpečná, na to si určitě soupeři Vrchlabí budou muset v sezóně dávat pozor. Poměrně dobře se také daří dalšímu novicovi v šancelize, Kozlům z Kolína, kteří 4x ze 6 přípravných utkáních vyhráli a v základní hrací době padli poprvé až v posledním utkání v Benátkách. No a když už jsme byli u těch hat-tricků, tak jedním 3gólovým střelcem právě na straně Kolína byl v utkání proti Táboru Lukáš Krejčí, který bývalý prostějovský jestřáb. No a když už jsme u hat-tricků, tak bych ještě rád zmínil ústeckého beka Štěpána Havránka, který se do Ústí přesunul po minulých sezónách ve Vrchlabí. No a ten v přípravě proti Kadani nezaznamenal ten klasický hat-trick, ale připsal si hat-trick Gordio Howa, který se samozřejmě sestává z gólu, asistence a bitky. V tom zápase proti Kadani v přesilovce 5-3 sám skóroval střelou švihem. Potom ještě asistenci připravil gól pro Jiřího Severu. No a na konci zápasu se porval s opravdu těžkou váhou Michaelem Foltínem, který se nebojí nikoho a ničeho. No a Štěpán Havránek si proti němu nevedl vůbec špatně. Já sám jsem ten zápas neviděl, ale je hodně zajímavé, že v reportážích na obou klubových webech jsou utkání stojí, že tu bitku vyhrál jejich hráč, tedy na webu Kadaně stojí, že vyhrál Foltín a na webu Slovanu stojí, že vyhrál Havránek. Takže bych řekl, že to dopadlo asi nerozhodně. Komu se nedaří? No, jednoznačným smolařem posledních dní je vytáhlý útočník Jan Veselý, který před sezónou podepsal smlouvu v Hradci Králové, ale hrát a pomáhat měl především partnerskému Kolínu, se kterým Mountfield navázal nově spolupráci. No a Jan Veselý se těšil, že po několika letech nastoupí znovu v hradeckém dresu v zápase Generali Česká kapu proti Olomouci v úterý. Jenže ještě než se tak stalo, tak při dopoledním rozbruslení se Veselý zranil. No a kvůli prasklé češce bude mimo hru až na 6 týdnů, takže opravdu velká smůla nejenom pro Jana Veselého a samozřejmě i pro Kolín, protože Veselý byl jednoznačně největší předsezónní posilou Kozlu. No a řekl bych, že se příliš nedaří ani Porubě, která se potýkala s největší koronavirovou nákazou ze všech týmů šance ligy. Pozitivní test mělo nedávno až 8 hráčů a i někteří členové realizačních týmů. Poruba už díky nákaze v týmu Jastřebě a taky v Prostějově musela zrušit nebo odložit většinu zápasů velkého turnaje, který pořádá o pohár RT Torax. No a Poruba, jakožto podle posil jeden z favoritů šance ligy, je tedy tou karanténou hodně postižená a omezená. A rušení těch přípravných duelů je pro klub poměrně velkou komplikací, nejenom těch vlastních, ale i těch ostatních, protože většina těch zápasů se měla konat v RT Torax aréně v Porubě a samozřejmě i ze vstupného by klubu něco káplo. No a navíc někteří hráči měli pozitivní test i po té 14-denní karanténě, jmenovitě třeba Dominik Rudl nebo Jan Káňa, který to naznačili ve svých příspěvcích na Instagramu. No a naznačuje to i fakt, že v tom posledním přípravném utkání v Třebíči, které Poruba hrála tady už po té povinné karanténě, tak se ani Káňa, ani Rudl neobjevil. A vypadá to, že čeká dalších 14 dní u ledu, respektive oni by asi u toho ledu chtěli být, ale budou místo toho možná tak u televize. No a u Poruby můžeme rovnou zůstat, protože konečně se blížíme k rozhovoru s naším dnešním hostem. Některé rozhovory už máme nahrané a já jsem dlouho přemýšlel, jaký z nich bych použil do té úplně první epizody, ale pak mě to trklo, protože jsem se rozhodl využít starou, ale podát platnou novinářskou pravdu v Česku a ta zní, že když dostaneš do nadpisu Jardu Jágra, tak máš čtenost a v tomto případě poslouchatelnost v podstatě zaručenou. No a kdo jiný, tedy z těch hráčů, s kterými jsem už zatím natáčel, by měl s Jardou Jágrem víc společného než ten, který ho v únoru 2018 v zápase Havířova s Kladnem sundal u mantinelu a okamžitě potom se na něj snesla vlna kritiky a stal se nepřítelem státu číslo 1. No ještě bych rád řekl jednu perličku z natáčení, protože když jsem ten rozhovor potom zpětně upravoval, tak poprvé, když jsem v tom rozhovoru vyslovil jméno Jaromír Jágr, tak se to nahrávání a ten zvuk sekl
A místo toho, když jsem to pak poslouchal znova, tak tam bylo jenom takové zachrastění. Takže to je jasný důkaz toho, jak je Jarda Jágr u nás posvátný. No a vy už samozřejmě z Instagramu víte, že prvním hostem našeho podcastu První liga, taky liga je útočník Marek Sikora. Já doufám, že Marek mi to odpustí, že dělám promo na rozhovor s ním prostřednictvím Jaromíra Jágra. Ale já doufám, že odpustí, protože Marek je opravdu strašně fajn týpek, moc příjemně se mi s ním povídalo. No a navíc kromě toho je skvělý hokejista, protože loni se stal nejproduktivnějším hráčem na Dupané Poruby, která měla opravdu velkou konkurenci v kádru. No a vy se o něj v rozhovoru dozvíte, jak třeba prožíval krach v Havířově v roce 2010 uprostřed rozehrané sezony, taky se dozvíte, kolik hodin dokáže prosedět u PlayStationu, anebo jak vzpomíná na natáčení seriálu Lajna. No takže se pohodlně usaďte, nebo si lehněte, ať už nás posloucháte kdekoliv. Já třeba poslouchám podcasty, když doma uklízím nebo myju nádobí, abych si to trošku zpříjemnil. No ale vy si každopádně užijte první rozhovor podcastu První liga, taky liga s Markem Sikorou. Tady je. Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítáme vás u dalšího dílu podcastu, který jsme nazvali První liga, taky liga. Nacházíme se v Ostravě Porubě v RT Torax aréně a je mi velkou ctí, že dnešním naším hostem je hráč Poruby Marek Sikora. Marku, vítej v našem podcastu. Jo, díky. Marku, když neberu mládež, tak se loni vlastně poprvé ve své kariéře stal nejproduktivnějším hráčem svýho týmu, co jsem projížděl statistiky. Tak dá se říct, že zraješ jako víno? Tak to nevím, ale byl to povedený ročník v tomhle směru. Taky jsem si to zaregistroval teda, nebudu říkat, že ne. Takže mě to potěšilo a zase chuť jako zvedlo do těch dalších roků. Jako. Jsi z těch hráčů, kteří hodně sledují každý bod, každou statistiku, a vím, že hráči vždycky říkají, že to nesledují, ale moc se mi tomu nechce věřit. A tak já myslím, že to sledují všichni, jako, ale že bych úplně nějak na tom bazíroval, že bych to musel sledovat, nebo že bych se furt kolem toho motal, to ne. Já jsem měl i různé role v týmu, nejenom body, nejenom góly, ale... Takže vždycky ten hráč má něco jiného, třeba každý rok se to může měnit. Ty si loni hodně procent, bylo to skoro 20, svýho ice timeu strávil v přesilovkách. Když jsem viděl nějaký zápasy Poruby, tak si byl pořád na té svojí pozici tam vlevo napřežený na střelu z jedničky. Kolik gólů si takhle z téhle pozice dal? Protože mi přišlo, že každou přesilovku jsem měl 3-4 střely z podobné pozice. No já nevím, kolik gólů, ale bylo jich určitě málo na to, kolik prostoru a střel jsem tam z té pozice měl. Ale tak snažím se na tom furt pracovat, na tréninku, tak třeba se tohleto ještě zlepší. Ty už první ligu nějakou dobu hraješ a minimálně těch posledních pár sezon si opravdu držíš ten bodový standard, to hodně konzistentní výkonnost, i když jsi hrál v různých klubech. Jak to děláš, že si držíš takovou výkonnost? Já nevím, tak první to je, říkám, o tom, jakou roli v tom týmu dostanete. To je asi základ a mě nedělá problém hrát jakoukoliv roli, takže říkám, hrál jsem různé role, takže, ale poslední roky prostě mě ty trenéři dávají na ty přesilovky, tam padá nejvíc gólů a pomáhá to týmu, takže snažím se na to soustředit co nejvíc. Tak hráč asi v takové pozici, když ví, že může chodit ty přesilovky hrát, se asi cítí dobře v týmu. No když to jde, tak určitě. když to nejde, tak pak jsou na to zase jiní kluci. Jo. Prostě nemusí být v týmu jeden, jo. Je tam víc, ale říkám, záleží, jak to funguje. Když to funguje, tak je to super a všichni jsou spokojení. Vy jste právě, co se týče toho bodového hlediska produktivity, tak jste měli hodně vyrovnaný tým loni, že spoustu hráčů mělo přes 20 bodů, nikdo úplně extra nevyčníval. Tak z tohohle ohledu asi jste byli spokojení, že může dát góly každá lajna. Určitě, a i se nám to jako projevilo v několika zápasech, že třeba to nešlo první, druhé. Neměli jsme to, já bych řekl, že jsme to neměli extrémně rozdělené na první, čtvrtou. Jo, ty přesilovky prostě nemůžou hrát všichni, ale jinak při hře 5-5 jsme věděli, že se o každého hráče můžeme opřít. A to si myslím, že je síla toho týmu, když každá lajna umí zahrát svůj standard a dá tomu něco navíc, a je to super úplně. Tobě je 33. Hraješ první ligu už dlouho. Myslí hráč v tvým věku nebo v takové pozici v koutku duše ještě pořád třeba na extraligu? I kdyby to třeba bylo jenom na pár zápasů? Já ani nevím. Já, když budu mluvit za sebe, tak nějak to neřeším. Snažím se podávat nějaké výkony. Prostě v tu klubu jde sem. A kdyby se to povedlo, tak samozřejmě si myslím, že každý hráč v první lize si říká, že má na extraligu. Takže to je klasika taková. Já se právě ptám z toho ohledu, jestli v nějakém věku třeba už si neřekne hráč OK,
mně už stačí hrát první ligu a nebudu se nikam hnát? Nebo prostě pořád máte o motivaci postaráno hrát furt naplno? Ne, tak já si myslím, že už i v té první lize to není sranda jako jenom tak jako jít hrát. Prostě každý musí podávat už jako na standardní výkony, hráčů je hodně. Ten trh je nafouknutý prostě a všichni musí podat výkony tak, aby zůstali aspoň v tom svém týmu. A pak, když předvádí dobré výkony v té první lize, tak hodně kluků vyletělo i pozdějším věku, že do té extraligy a záleží na tom hráči, jestli má chuť nebo ne. Za mě já mám chuť vždycky, baví vyhrávat, hrát co nejlepší, okay, takže určitě, proč ne? Mně se zdá, že právě ta široká veřejnost moc nevidí tu kvalitu první ligy. Řekne si, to je první liga, to není extraliga, to je nic, to, tam si to můžeš olíchat každý, ale přitom to tak není. Některý hráči, hlavně i s tím, kolik máte zápasů, že se hraje často třikrát do týdne, tak mi říkali, že někdy to je i fyzicky náročnější než extraliga, i skrz ten kalendář. Jo, určitě, tak to můžou soudit kluci, co chodí z té extraligy dolů, že jo, tak co s nima hraju nebo jsem hrával, tak každý říkal, že to je šílené. Jako. Samozřejmě takticky extraliga úplně někde jinde, to je jasné, to všichni víme, ale fyzicky rychlostně to už je všechno stejné, ti hráči jsou na stejné úrovni, pak už jde o ty dovednosti, nějaké věci navíc, co dokážou, jo, ale jinak je to úplně na stejné úrovni a jak říkáte, tam je ještě víc zápasů v té první lize. My hrajeme třikrát týdně většinou a je to hodně fyzicky náročné a to cestování taky není jako úplně zadarmo. Loni jste navíc hráli Vyšegrádský pohár, takže jste měli ještě nějaký zápasy navíc, někdy to snad byly 4 zápasy do týdne. Jak se to vůbec dalo právě zvládat fyzicky? No, stalo se nám to tam myslím dvakrát, že jsme hráli 4 zápasy po sobě a je to šílené. Jako to je prostě vyčerpávající, ještě když je do toho nějaká ta cesta, takže hráč si vůbec neodpočíne. Takže a myslím si, že loni nás to tam stalo a i nějaké body a nějaké ty síly, že prostě tam se to trošku někdy zlomilo, ale je to náročné, ale tak je to naše práce, takže. Jak se na tom ty s fyzickou kondicí, nebo máš rád trávit čas posilovně a mákat tak na sobě na síle třeba tak? Já bych řekl, že s věkem se mi to furt zlepšuje, že vždycky jsem tak byl takový, že jsem k tomu dospěl víc jako k tomu trénování, že samozřejmě teď už letní je zábava, když si to bylo nutné zlo, teď už se na to těšíme, hlavně ty metody tréninkové se změnily, že my jsme kdysi bývali na zimákách celý den, od rána do večera, fakt jako to bylo šílené, teď už jsou kondiční trenéři, je to propracovanější, jsou to kratší tréninky, takže teď už je to v pohodě. Starší hráči nebo ty zkušenější se často připravou potom v létě na sezonu sami, jak byste to měli v týmu? Připravuješ se sám nebo máte společně? Ne, já posázím tady o seď kousek, takže zavířovat, takže já jsem se připravoval s týmem. Ale kluci mají individuální plány, říkám, teď už je to s těma kondičníma trenérama a to, že už každý může dělat, co chce. Já si myslím, že pro ty mladé kluky je to úplně super, jakože můžou se připravit, jak chcou, hlavně ať jsou připraveni. Těch možností je plno trenérů už teďka kvalifikovaných na tohle strašně moc. Když si vlastně trenéři hokejovi dělali většinou tady ty věci sami, tak chtěli mít tým po sobě pohromadě a dělala se ta letní příprava. A byly to fakt jako drily. Věřím. Já třeba jsem žádný sport v životě nedělal, tak já si to vůbec nedovedu představit. Ty jsi říkal, že pocházíš z Havířova, rázovitý region. Jsi srdcař havířovský, máš vztah k tomu regionu a k tomu městu? No určitě, tak jako Havířovu jsem měl vždycky vztah, když se mi lidi na to ptají, že proč jsi tam třeba nehrál nebo nehrál jsem tolik, tak jako prostě tam mám, já tam znám všechny. Jako. Jo, nahoře vedení, kluky. A i ti, co tam hrajou, tak s nimi se vydáme, takže můj mladý tam hraje, takže určitě. Jaký máš místo třeba rád přímo v Havířově nebo třeba v celém v tom Moravskoslezském kraji? Kam já, si, když já, je čas, vyrazíte? Já mám nejradši pivo Radegast. Dobrá odpověď. Když jsme byli u Havířova, tak ty jsi byl hlavně velká filmová hvězda, co jsem četl. Točil jste seriál Lajna, který byl přednedávnem hodně populární. Kolik jsi tam měl prostoru? Měl jsi tam jednu scénu nebo asi víc? Asi půl vteřiny. Kolikrát se velká to, role. Kolikrát se to přetáčelo? Já myslím, že na podruhé jsme to střelili. Poprvé to zkazil pan Langmajer a pak už dobrý. Takže z tebe může být vlastně hvězda lepší než Langmajer? Asi jo, ne. Jak jsi to užil tuhle věc? Jsi showman nebo spíš se styděl? No ne, já se jako spíš stydím. Mě do toho navedl můj kamarád Jirka Krysel. A my jsme šli z tréninku a že si tam něco stříhneme, chvilku říkám, to jako, co tam budeme dělat. No. Teď jsem tam viděl pana Langmajera, že vynikající herec, super chlap, přišel do šatny za náma a i pokecal všechno, jako, že fakt bomba. Jako, je to taká změna, když je vidíte v televizi a potom naživo. A právě, že jsem se tam díval, říkám, co tam řve někde a on si zkoušel scénu, jo, ale to bylo úplně jak reálné, jako fakt super. Jako, no a pak jsem s ním jel točit tu scénu, tak jsem z toho byl nervózní samozřejmě.
No a měli pak, vím, že některý tvoje spoluhráči potom točili i nějaký další scény, ne? Jo, kluci druhý den točili v šatně celou tu scénu, byli tam kluci, seděli a taky říkali, že prostě plnou věcí nezvládli, že se tam nevydrželi nesmát a takové, točili to celý den, tak ti to měli super jako zážitek. No ty se s ním nechtěl připojit takhle na... My jsme nemohli druhý den, my jsme dělali trenerské C-čko, takže my jsme neměli už čas. No nebylo ti to líto trošku? Jo, určitě, kluci pak vypravili tu srandu, že prostě tam měli, kamarád Maruna měl tam dělat scénu jednu a prostě ji nezvládl, že se tak smál, že to nešlo prostě urat, jako, že říkali, že super. Jako. Sledovali jste to potom ten seriál? Jo. Určitě. Máš tam nějakou oblíbenou scénu nebo oblíbenou hlášku z toho? Ne, tak jako tam hodně těch hlášek je. Jako, mně se to líbilo celkově, ten seriál. Myslíš, že se to jako zakládalo aspoň trochu na realitě, takhle to prostředí té kabiny a toho trenéra, nebo třeba i jak tam vykreslili vůbec ten Havířov? Ne, tak to zase bylo trošku nadsazené, že jo. Tak úplně takhle to není, ale jako některé věci určitě tam byly, že jsme se v tom viděli samozřejmě. Pamatuješ se nějakého trenéra, který takhle v kabině vám hláškoval? Já když si představím, kdybych seděl v té kabině a někdo by mě tam takhle jebal, jako tam jebe ten Langmajer a házel u toho takový hlášky, abych se tomu normálně smál, když bych věděl, že mě... A, tak jako zažil jsem určitě pár takových trenérů, ale myslím si, že většinou nám do smíchu jako nebylo. Ale potom postupem času, jak už toho trenéra poznáte, tak jako samozřejmě víte, že co přijde, co, nějaké ty hlášky, nějaký ten řev, takže ten hráč to musí přijmout a někdy se i fakt jako zasmějete, no ale a ten přijmout, na koho to je, tak ten se asi moc má nemohl. No jasně, sklopí už si stáhne půlky. Ty jsi vyrostl hokejové v Havířově, zahrál jsi tam první zápasy za muže. No a v tu dobu, když ty jsi hrál v mládeži, tak v Havířově se chvíli hrála i extraliga. Tak to byla asi dobrá motivace pro vás pro mladáky, když jste věděli, že v tom vašem městě, v tom vašem regionu se hraje extraliga a vy si třeba můžete zahrát tu nejvyšší soutěž u nás. No tak jak tam byla extraliga, tak já jsem byl ještě docela mladý. Si myslím, že to ještě jsem určitě na Ačko neměl. Ale chodili jsme se dívat a v té době tam bylo hodně zajímavých hráčů i trenérů, že takže jako tam bylo se na co dívat určitě. Určitě to pro nás byla nějaká motivace, tam přišla vlastně do juniorky extraliga. Takže všechny takové postupy, zahrát si extraligu dorostu, junioru a třeba se dostat do toho Ačka. Takže určitě tam bylo. Jako. Měl jsi nějakého favorita v té době jako hráče, který ho sledoval tak spoza toho plexiskla, jako malej špunt a říkal jsi, takhle chci hrát někdy. To asi ne, to já jsem měl jako spíš jiné vzory, než kdo tam byl, ale určitě tam byli kvalitní hráči, jako třeba Honza Peterek, Libor Pivko a tady ti, co prostě tam něco dokázali, Michal Mikeska, tak na ně jsme se chodili dívat prostě rádi, jako to byl parádní hokej. No a kdo byl teda tvým vzorem, když říkáš, že to byl někdo jiný? Kdo se ti nejvíc líbil, jako když byl malý? Tak já jsem měl třeba Darcy Tucker, Matthew Barnaby a já jsem měl spíš takové ty zlé hrače, když jsem byl mladší určitě radši, no, než nějaké technické, pak se to postupem času změnilo, že jo, ale... Takové, z českých hráčů se mi třeba nejvíc líbil Petr Čajanek, jo, prostě nepříjemný na ledě, super. No a byl jsi takovej ty sám potom na ledě? Že jsi rozdával ty rány? No asi jo, no trošku. Asi jo. No. Některý snažil jsem se o to, no. Byl jsem někdy až moc asi. Ty jsi nakonec potom v klubu zůstal v Havířově až někde do toho roku 2010, kdy to tam vlastně celý úplně krachlo. Jaká tam byla atmosféra v tu dobu v tom týmu? Protože už třeba na začátku sezóny jste museli vědět, že je něco špatně nebo ne? Tak já nevím úplně, jak to bylo na začátku sezony, ale já jsem byl mladý ještě docela, ale vím, že prostě kluci přespolní, jak to tam prožívali, řešili, že mají rodiny a nechodili ty peníze, tak určitě to nebylo příjemné. No. Tak nebylo to dobré období. No. Vlastně ten tým se rozpustil v půlce sezóny rozhraný někdy v lednu. Jak jste se to vůbec dozvěděli, nebo jak jste se v takové situaci vůbec mohli zachovat v takhle rozhraný sezóně, těsně, já nevím, před nějakým přestupním obdobím? Já jsem byl zraněný v tu dobu a dozvěděl jsem se to ještě úplně od jiného člověka, než jsem dojel na ten zimák, tak jsem jako nevěřil, jako že co a jak, no a najednou jsem přišli a najednou, že konec, no, se to rozpustilo, to bylo šílené, jako no, v půlce sezony, nebo jsem naštěstí někteří hráči prostě neměli nic, jo, měli dluhy, neměli kde hrát, bylo to hodně jako těžké období. No ale tobě nakonec paradoxně to
celkem pomohlo, ne? Protože ty jsi šel do Kadaně potom a vybojoval jsi tam vlastně postupně extraligu v Chomutově. No, tak já už jsem byl v kontaktu jako s tím Chomutovem, už mě předtím kontaktovali, ale právě jsem byl hráč Havířova a to tak se něco řešilo a tím, jak se to ze dne na den skončilo, tak s tím se to zkomplikovalo. A no, říkám, ještě do toho jsem se zranil. Takže jsem taky ležel doma, byl jsem bez práce a taky jsem nevěděl a nakonec ho zvali a vzali mě v lednu dohrát sezonu do Kadaně s tím, že příští rok se posuneme dál a nakonec to vyšlo, no, zůstal jsem tam pár let a zahrál jsem si tam tu extraligu. No. Proč zrovna Kadaň nebo Chomutov, protože jako dál od Havířova si skoro nic vybrat nemohl? Já nevím, nebo... no, já si pamatuju, že jsem jim dal dva góly a oni se mi pak ozvali, no, tak jsme to pak řešili nějak, ale ne, říkám, to trvalo, to byly jenom takové naťuky, než vlastně pak intenzivně se to řešilo, až to skončilo v tom Havířově a nějak to vyšlo, no, bylo to trošku dál. No. To by se tam potom v Kadani to playoff, co jste dohrávali v té sezóně, celkem povedlo, takže na sebe asi docela upozornil. Tak to já už si moc nepamatuju právě, ale vím, že jsme tam se mnou šel ještě Filip Seman a byli jsme tam spolu a prostě potom a jsme se bavili tím hokejem a tam se v té Karani se nic nečekalo, tam to bylo vždycky nastavené tak, že dvě pětky většinou šli do Chomutova pak na playoff a Karani už si to pak nějak dohrála a my jsme tam postoupili do druhého kola, což nikdo nečekal a bylo to v pohodě, no. Užili jsme si to. Jak vůbec mohla fungovat takhle spolupráce jakoby skoro na bázi farmy, i když ty dva kluby tam některé ty sezony hrály stejnou soutěž vlastně první ligu? Bylo to zajímavé. My jsme třeba ráno v šatně seděli s klukama v jedné a odpoledne jsme hráli každý za jiný tým proti sobě, Chomutov Kadaň. Takže, ale prostě zápas je zápas, jako tam není bratr, že jo, na tom ledě. Takže vždycky to bylo jako vyhecované, každý se chtěl pak dostat nahoru, že do Chomutova, nikdo nechtěl dolů, ale to pendlování tam bylo časté, tak díky zraněním a prostě v té době se v Chomutově hrálo vždycky strašně dlouho, takže tam se protočilo hodně dost hráčů. Takže to bylo normálně tak, že jste mohli v pohodě hrát proti sobě, když tě jeden týden odeslali do Kadaně, tak potom hrál proti Chomutovu. Já přesně nevím, jak to bylo. To bych jako zase nechci lhát, to už si nepamatuju, jak to bylo, ale myslím si, že tam to pendlování bylo. Ale nevím, jak to fungovalo teďka, jestli se tam muselo zůstat jako chvilku v té době. Ono těch změn vždycky bylo několik, takže to fakt těžko říct. No. Ty se tam nakonec udržel v Chomutově nějakých 5 let potom, co zhrál stabilně vlastně v Ačku skoro celou dobu. Jak vzpomínáš na ty roky v Chomutově? Protože když vezmu, vám tam během toho, co jsi tam působil, otevřeli nový staďák, že? Takže a vy jste tam pak hnedka postoupili do extraligy v té nové areně. Jo, já jsem tam přišel vlastně na tu novou sezonu ještě na starý zimák, tam jsme ve finále vypadli a hned další rok už jsme věděli, že se tam staví ten nový komplex, celý sportovní, nový krásný. A my jsme hned první rok postoupili. Já myslím, že jo. Myslím, že hned první rok jsme postoupili, no, že jsme tam něco slibovali a potom jsme to nakonec splnili, že jsme byli rádi, že jsme se nelhali. Ale byl to super, jako tak to bylo pro Chomutov, to bylo úžasné, po několika letech byl postup. Pro nás hráče jsme tam byli většina už 2 roky spolu, takže pro nás to bylo super zážitek. Když se potom postoupili do extraligy, tak ty vlastně hrál extraligu poprvé v kariéře. Ale tak samozřejmě klub, který postoupí ze spodu, tak to má těžký, hráli jste hodně dole. Užil jsi to vůbec tady z toho ohledu tu první extraligovou sezónu, když týmu se prostě tolik třeba nedařilo? Zrovna tu první my jsme hráli dobře docela, si myslím. My jsme ztratili předkolo těsně, jako nebo jeli jsme až do konce, že mohlo být ještě předkolo. A první čtvrtinu jsme se drželi nahoře, asi ještě ta euforie z toho postupu a všechno. Ale potom postupem času šlo vidět, že nám docházely síly, jelikož na přípravu nebylo tolik prostoru, jsme končili někdy 30. dubna, jsme končili baráž. A potom asi to šlo dolů a nakonec jsme neudělali to předkolo. Ale zachránili jsme se a já myslím, že tu sezonu jsme si užili, že jsme nehráli vůbec špatně. My jste potom vlastně, já nevím kolikrát, 3x, 4x za sebou hráli baráž, někdy to bylo ze zhora, někdy to bylo ze spodu. Tak byly to hlavně po psychické stránce pro tebe nejtěžší zápasy, co byly v kariéře? Prostě uhájit tu soutěž za každou cenu? Jo, určitě. Tak hlavně z vrchu dolů teda to je šílené. Ty roky, třeba ten první, jak říkám, jak jsme hráli dobře, tak to ještě šlo, jsme si věřili.
Ale druhý rok jsme prohrávali strašně moc a tam s tou psychikou jdete do těch zápasů proti vám frajeři z první ligy, co jsou zvyklí vyhrávat, tak je to obrovský rozdíl. Jestli jdete ze spoda, máte tu výhru, psychiku, nebo jste nahoře a hrajete furt spodek a ještě k tomu se prohrává, tak to je obrovský rozdíl. Je to v výpětí, ale mě říkal, hraje se to až do Rumna, takže to je psychicky úplně náročné a pak je hned nová sezona. Jako bylo to už znát na někom, jako že co jsme tam byli déle, tak už jsme toho měli dost tam. No. Měli jste třeba v tvý kariéře tam v klubu nebo kdekoliv jinde nebo sám nějakou průpravu po téhle stránce mentální, myslím psychicky? V Chomutově tam se to zkoušelo chvilku, nebo vím, že tam někdo chvilku byl, ale nějak jsem to nevnímal ještě, ale zažil jsem to teďka nedávno v Havířově. Tam jsme měli výborného a záleží asi na každém, jak někomu to pomůže, někdo má, já už mám třeba svoje věci, kterým věřím a myslím si, že jsem se zatím z toho dokázal nějak vždycky dostat sám, takže já jsem to neto, ale vím kluci, že k tomu chodí a je to normální věc, už to, nikdo se na to nedívá jako kdysi, že je blázen nebo něco, takže už to prostě a fakt to pomůže a já jsem někdy pokecal s ním a je to takové příjemné to je. To, že psychika a hlava prostě ve sportu, v hokeji, v jakýmkoliv sportu dělá strašně moc. Tak myslíš si, že ty právě jsi jako psychicky odolný hráč, že dokáže se s některýma situacima vypořádat dobře? Tak já doufám, že jo, no. Já si myslím, že já jsem, jako, že tady ty věci dokážu vytěsnit. A když ne, tak já si bouchnu zase sám jako a někoho seřvu nebo něco a hned mi je líp zase. Já nemám problém, že bych to v sobě dusil. Jako. Já se umím otevřít, dokážu si říct, co chci nebo co potřebuji. Dokážu říct ostatním, co po ně chci, takže já jsem v tomhle takový, já si to sám, někteří jsou uzavření, že já pak si to řeší doma, já to radši udělám hned, řeknu si to a je mi líp a pak můžu do druhé střídání s čistou hlavou nebo třetiny, jako mi to pomáhá takhle. No. Takže nebyl nějaký moment prostě kdykoliv v kariéře, když ses fakt psychicky jako sesypal a byl no, jako... To byl právě ten druhý rok, jak stali se v Chomutově, jako to... My jsme tam udělali snad 30 nebo kolik prohrál v řadě, tak tam jsem jako už měl těžké chvíle jako jít fakt jako na ten stadion. Neříkám, že přímo na zápase, ale v té hlavě to tam furt je, to jako těch poražek je strašně moc a ty stavy jsou šílené, jako určitě nic příjemného. Ty už jsi samozřejmě zkušenější hráč, tak dokážeš nejenom v tomhle ledu, ale i v čemkoliv ostatním v kabině prostě poradit těm mladým, vzít si jako pod křídla a snažit se někam víc. Tak když o to někdo stojí, tak určitě si myslím, že mám k tomu co říct. Nebojím se to říct hlavně a když se mi nebojí oni, tak nemám důvod neporadit. Takže jako určitě se snažím a snažím se, a i já v sobě už poznávám, že postupem času už se víc uklidňuji a dokážu to říct normálně, než jenom třeba hulákat a to, takže taky se vyvím, že jo. Určitě si myslím, že to prostě to tak je, to má tak asi většina hráčů. No a nechají si teda mladí hráči poradit? Přijdou si pro tu radu a vezmou si to srdce, nebo to mají na salámu? Jak do, tak někdo to má na salámu, někdo se zasměje, někdo to záleží, jako taky říkám, na každém, každý je jiný. No protože dneska, co se týče mládeže, tak jako je jim vyčítaný, že prostě oproti vám, co jste třeba začínali, tak mají všechno zadarmo a že sami nemakají navíc, nechtějí se zlepšovat, jsou líní, nedělají třeba ani tolik sportů, že jsou jednostranně zaměřený. Tak dá se to vůbec takhle jako generalizovat, nebo jak se na to díváš takhle na tu mládež, protože jakoby je to spojený i s tou dobou dnešní, prostě počítače, telefony, každý to takhle řekne. No tak je to jiná doba, no. Já myslím, když si nebyly, že ty internety, telefony, všechno doma běžné, takže radši se partia sešla venku, teď oni si radši zavolají, já mám taky mladého synka svého, oni si radši zavolají na telefonu a je jich tam 10 a mluví všichni, jo, zvou přes telefon, místo aby šli ven a tam si to radši rozebrali, nebo já nevím, nebo ty hry, že hrajou. Takže to je individuální a v tom sportu taky, no, tak já vidím několik těch kluků, co prostě chcou pracovat a pak jsou kluci prostě, co tam jsou, že když tam nebudou, jim to vadit nebude, takže to zase podle mě ztráta času pro ty trenéry, že jo, tady ti hráči. Ale tak to už je použil, no to už to se řeší furt, já to sleduju, taky ty debaty a všechno a s trenérama mluvím. Jo, taky mě to zajímá, ale vlastně to je věc, co asi těžko někdo jen tak vyřeší. A ty jsi říkal, že máš malýho synka, kolik mu je? 9. 9 roků, takže ty se hraje hokej, takže ty se v tom dětském sportu pohybuješ nějak. Co myslíš takhle u těch nejmenších dětí nejdůležitější? Je to prostě, aby si našli lásku k tomu sportu, aby je to bavilo? No určitě, tak musí je to bavit. Jako viděl jsem pár
případů, kdy to ty děti moc nebaví a protože oni pak si tam dělají, co chcou, že jo. Je to musí bavit a musí, hlavně ten sport musí brát jako zábavu, nesmí to brát jako, že budou hned venál nebo něco to. To vůbec, to je, musí být samo, to samozřejmě láska k sportu, neříkám, že tam musí úplně být zamilovaní do jednoho, právě naopak, že je super dělat více těch sportů, že jo. Hlavně, aby se prostě hýbali, to je základ pro těch dětí. Ty se asi na těch tréninkách takhle často pohybuješ, říkal, že máš sám i nějakou licenci trenérskou? No, Cčko. Jaký myslíš, že jsou takhle pro ty nejmenší děti v těch klubech, co se pohybuješ, jako je Havířov nebo tady Poruba, podmínky? Pro ty úplně nejmenší žákovské kategorie. Tak já myslím, že podmínky jsou super, jako trenéři, co znám já, tak se o ně starají, o ty děti, dávají jim různé, právě že s nimi, já to řeším, že já bych třeba nevěděl, jak se takové děti, když jo, co sleduju, nebo se pohybuju v hokeji, tak si někteří řeknou, že to musím rozumět, ne, jako ty děti mají komfort u těch trenérů, oni ví, co mají dělat, jak to mají dělat, ano, teď záleží na tom, jak k tomu přistoupí ty děti, že jo. Pak jsou ještě rodiče do toho a všechno, no teda. Nemají to vůbec hlavně lehké, vůbec jim nezávidím, nevím, jestli bych chtěl trénovat úplně takhle malé děti, protože párkrát jsem tam byl s nima a to a je to jako na hlavu, fakt šílené. No a vydržíš to, když seš takhle na tribuně, jako ten rodič těm trenérům do toho nekecá, když to znáš takhle z té druhé strany, protože spoustu rodičů tam je a řve po těch trenérech a sotva o tom něco ví. Tak jelikož právě, že vím, že to takto vydržím, to je, jak kdybych já šel do pekárny nadávat pekařovi, že dělá špatně rohlíky, já vím o tom prd, jo. Takže právě, že to vydržím a spíš mě vždycky udivují ty rodiče, když vidím, že prostě jenom tím, že chodí na hokej, že tomu rozumí, tak prostě tomu nerozumí, jo. Někdy zaznívají i názory, že by se to prostě mělo zakázat, aby rodiče chodili na ty zápasy a na ty tréninky. No, taky jsem to slyšel, tak jako naši rodiče tam nebývali na tréninkách, zápasy neříkám, ale na tréninky určitě tam nechodili, neseděli tam, jo, takže já nevím, no, já tam taky snažím nechodit teda radši, ale tak ty děcka to vnímají, zase některé děti chcou, aby tam ti rodiče byli, jo, protože, říkám, ta doba je jiná prostě, no, když si ten trenér si je vzal a staral se o ně, že jo. Teď to dělá taky teda, ale ještě do toho tam má plus rodiče, no, tak to má fakt těžké, ti trenéři mladí. Když jsi říkal ty trenérské licenci OCčku, co s tím teďka můžeš, nebo jaký kategorie můžeš trénovat a co vlastně vůbec obnáší získat takovouhle licenci? Tak to je víkendová práce, to je za víkend hotové, nebo jak dlouho to bylo, myslím, že víkend, nějaké testy, nějaké sezení, toto, takové ty základy o těch dětech a myslím, že to je jenom do prvního ročníku nebo tak nějak. A potom vlastně přechází se na to Bčko, to už je víc zaměřené, že to už jako je fakt, tam už musíte umět a věnovat se tomu. To Cčko je takový základ, to si myslím, může udělat skoro každý asi. No a vidíš se v budoucnu třeba na nějakou vyšší licenci, nebo chtěl bys u hokeje zůstat v tomhle směru, že bys trénoval? Určitě mě to láká, hokej dělám celý život a baví mě to prostě furt a i mimo hokej. Když nehraju já, tak se jdu podívat na jiný zápas třeba, jo, Havířově na kluky nebo tak, nebo prostě, jo, mě to prostě baví v televizi, všechno, hokej mě zajímá a určitě bych se chtěl jako potom na to Bčko dostat a uvidíme, no, jestli bude příležitost, nebo jestli bude chuť, záleží, jak dlouho budu hrát a všechno, jo, všechno to bude souviset s něčím, takže, ale určitě mě to baví. No a jaká kategorie třeba by tě více zajímala? Třeba ty děcka nebo juniorka nebo až spíš s chlapama? No teď jsem názoru, že by mě to bavilo asi s chlapama. Jako fakt, jak vidím ty děti, nevím, nejsem ještě vyzralý se k ním chovat tak úplně k dětem, nebo jak s tím, že hraju ještě. A teď mě to víc baví, jako že by mě s chlapama mě to bavilo víc. Jo, když mi se něco řekne, už tomu rozumí, ale tak to bude asi tím, že prostě nemám ty zkušenosti. Jo, vím, že prostě ta trenérina to je hlavně o zkušenostech, že jo, musí se to pozbírat, to nejde naučit z knížky, takže. Jsme trošku odběhli, když se vrátím zpátky ještě k tomu Chomutovu, tak v té poslední sezóně si odehrál jenom nějakých 30 zápasů, tam měl nějaké zranění? Bylo, tam jich bylo asi víc, no. Tam tak 2-3 zranění byly, no. Vždycky jsem se zranil, začal jsem hrát, zranil jsem se, no byla až hrozně špatná sezóna, tam to mi bylo myslím 29 a tam jsem zvažoval, jestli vůbec vlastně po celé té štaci, jak jsem byl už vyčerpaný, teď přišly ty zranění, asi to souviselo v jedno s druhým, tak co bude dál a nakonec jsem pak dostal zpátky chuť do hokeje v Přerově. No. Co byl tvůj třeba úplně nejhorší zdravotní problém nebo nejhorší zranění, co jsi měl za tu kariéru, co tě nejvíc zabrzdilo? Tak já už jsem měl v 16 operované celé koleno skoro, tam bylo všechno snad urvané, jako to už to,
Takže od té doby vlastně to koleno, no, to bylo nejhorší. Takže to sněl potom víckrát, se to ozývalo? Vždycky se to, no, nějak ozvalo, natržený vás, natažený vás, vždycky to zabrzdilo na chvilku, zase dobrý. Takže to bylo asi nejhorší, no, že už v 16 jsem měl operované koleno a od té doby vlastně s tím jedu, no. Jak je potom těžký se vrátit zpátky po nějaký té rekonvalescenci na ten let, jako podvědomě to stejně? Musíš cítit, že tam je něco špatně a jdeš jako hnedka do těch soubojů naplno, nebo prostě podvědomě trošku někde si pomůžeš, přibezíš? Záleží, no, jako postupem času už vím, že prostě nemůžu všude letět jako blázen, což jsem kdysi dělával, ale je to určitě v té hlavě, než se zjistí, jestli to drží ta část těla, jo, jestli už je to fit, tak než si to zjistí, tak je to vždycky ten hráč, že v tom očekávání do toho zápasu, do prvního souboje nebo klíčky nebo něco podle toho, s jakým zraněním nastupuje. Takže určitě pak postupem času získáváš tu jistotu, tak už je to dobré. Jsi potom říkal, že bylo to 2.15, myslím, se vrátil na Moravu do Přerova, že ti to tam vrátilo tu energii, tak v Přerově se poslední roky dělá hokej fakt suprově, chodí tam lidi, produkují spoustu mládežnických talentů, rozvíjí tam hodně svoje odchovance. Tak v takovým zázemí a i ty atmosféry, co tam vytváří fanoušci, se asi hraje samo. Já jsem tam přišel, když oni postoupili do té první ligy ten rok a bylo to úžasné, jako jak lidi na zimáku, fanoušci, tak prostě všichni ti lidi okolo, co se tam ten hokej dělají, tak je to bomba. Já jsem tam byl spokojený a myslím si, že tím, jak to tam dělají, tak se stále drží tam, kde jsou, nahoře, a všichni jsou tam spokojení. Odehrál jsem dvě sezóny a potom si odskočil na jeden rok zpátky domů, do Havířova. Za jakých to bylo okolností, nebo proč to třeba netrvalo díl? Nebo neměl třeba myšlenky, že už bys tam chtěl hrát, já nevím, až do konce kariéry, doma prostě v Havířově? Tak myšlenky tam byly, no, tak tím, že jsem dojížděl, ty dva roky do Přerova jsem dojížděl každý den a už jsem, bylo to docela náročné taky, tak dostal jsem nabídku z Havířova a tak nějak jsem asi doufal, že bych tam mohl už zůstat. I kvůli synovi a to, který chtěl, abych se vrátil, ale nějak to v té sezóně nevyšlo, já jsem se zranil taky, tam jsem měl problém, zraněné záda, tak jsem taky neodehrál všechno, no a pak jsme se po sezóně nějak nedomluvili, no. Tak jsem se vlastně vrátil zpátky do Přerova. Ty se z Havířova a potom myslím i v Přerově, to si nejsem jistý, setkal v týmu se svým kamarádem Jirkou Kryslem, už si ho zmínil, tak vypadá to, že jste i kámoši mimo let, tak co tak spolu nejčastěji, co podnikáte? Hrajeme PlayStation. A to teď nemůžeme tam říct, ale protože jsme říkali, že děti furt hrajou a měli by chodit ven, ale ne, hrajeme PlayStation, no, tak na tenis chodíme cvičit. I když můžeme, tak jsme jako takhle spolu, když máme tak oba dva máme rodiny a hrajeme jinde, takže toho času není tolik, ale po sezóně, když můžeme, tak říkám, zajdeme na ten tenis, zacvičíme, zahrajeme PlayStation, cokoliv. Co hráváte na PlayStation, co je největší favorit? Teď mě dostal k Apexu a mi to vůbec nejde, takže já jsem z toho smutný. Já vždycky hrál jenom sporty a mě letos dostal ke střílejce a vůbec mi to nejde, tak mám vždycky nervy akorát. No mě třeba, já si nedokážu představit, já taky samozřejmě hraju hry docela často, ale nedokážu si představit, že střílečky hrát prostě na konzolích, na tom gamepadu, to oproti myši, to je strašný handicap, mi přijde. No to já jsem vůbec to nevěděl, já říkám, já jenom sporty, a my pak tomu, ať si to zkusím, no tak byla ta karanténa vlastně, takže byl čas. Jak jsme se s mladým vystřídali, říkám, tak mladý to umí, tak jsem mu říkal, ať mě to naučí. Mě to naučil, no naučil. Ukázal mi, jak se to dělá, já jsem to pak zkoušel, ale říkám, furt mi to nejde, jenom mám na to nervy, ale vždycky si to zahrajem. No. No a když říkáš sporty, tak co jste nejvíc hráli, FIFU nebo FIFU, i hokej? FIFU, a i hokej, ale FIFU, bo v hokeji dostala strašně na prdel. Kolik do toho, u toho dokážeš strávit denně, jako když fakt nemáš jiný povinnosti, tak dokážeš u toho sedět celý den klidně? No já bych dokázal určitě. Jsme měli jednou rekord, jsme hrali snad 16 hodin v kuse. Tu stejnou hru nebo už? Jo, stejnou FIFU jsme hrali, furt jsme si vraceli porážky víry, ale to už je hodně dávno, jsem ještě neměl rodinu. Jako to. Teď už mám rodinu, takže mladý mě k tomu nepustí hlavně už. Jenom jsem tam, takže hodinku dvě a konec. Jako. No, když jsme teďka u těch her, teďka hodně, i díky té karanténě se hodně tady spopularizoval e-sport, kdy fakt to hrajou hráči na profesionální úrovni. Jsou dokonce nějaký i zvěsti, že by se to někdy mělo dostat třeba na olympiádu a něco podobného. Jak se díváš takhle na tu sféru toho profesionálního e-sportu? No jako mně se to líbí, tak proč ne? Že? Oni se taky tomu musí věnovat. Můj bracha zase je fanda Counter-Strike a tady těch. Takže
Vím, že ti borci tam hrajou třeba 20 hodin denně, jo, jako to je, určitě to je náročné, to není jenom zábava. Takže proč ne, jako, že by to mělo být na sportovní olympiádě, to nevím, no to je zase možná trošku jako, že příklad pro ty děti, jako no sport, jako že hraní her, ale proč ne, jako, mně se to líbí. Jako je v tom určitě velký potenciál minimálně, co se týče jako financí, protože některé ty prize money už na těch mezinárodních turnajích jsou obrovský. Nevím, kolik je to těch peněz, ale vím, že bracha říká, že tam frajeři jezdí Mercedes a tak asi to mají dobře. No, jako tam se točí opravdu v těch hrách, které jsou nejpopulárnější, tam se točí fakt desítky milionů. Já nevím, ty týmy čínský, prostě co hrajou pořád spolu, tak mají barák normálně, vilu svoji a tam sedějí a paře, mají tam veškerý servis, starají se o ně, takže... No, já jsem si vybral hokej. Ale tak nelituješ, ne? Ne, vůbec ne. Když odhlídneme teďka od hokej i od těch her, tak říkal jsi, že máš rodinu, tak co podnikáte takhle s rodinou, nebo když je nějaký volný čas třeba v létě po sezóně, nebo kamarádi třeba jezdíte na dovolenou, nebo co máte, moře nebo hory? No tak většinou, když já skončím sezónu, tak mladý ještě tak měsíc má, takže obrážíme zase stadiony, jako celý rok. A potom jedeme rádi k moři, no, většinou do toho Egypta, tak tam je zaručené počasí a mladého tam baví ty tobogány, všechno, moře, jde prostě život, takže většinou to byl Egypt. No, zase se vrátíme zpátky k hokeji. Když jsi hrál i v Přerově a potom i v Havířově, tak jste, myslím, třikrát za sebou ve čtvrtfinále narazil na Budějovice, že jo? To už byl takový trošku osudový soupeř, ne? Jo, jo, už se mi smáli i oni kluci z Budějovic, potom vždycky, jelikož nás vždycky vyradili, že jo? Tak bylo to takové, ne úplně jakože pro mě veselé, že vždycky s nima vypadnout každý rok, pak se hrát s nima zase 4 zápasy, zase potom 4-5 zápasů v tom playoff, takže no, bylo to takové zajímavé, no, tak škoda, že ani jednou nám to nevyšlo. Měli jste třeba na některý ten rok, nebo prostě vždycky byli tak suverénní, že to nešlo 4krát porazit? Já myslím, že nejlepší byla asi ta první série. Úplně první, co jsme hráli, tam si myslím, že jsme vyhráli hned první nebo druhý zápas, že jsme jeli jako nabití. A doma to pak nevyšlo nakonec, ale tam asi ta první série vypadala a potom už to bylo takové těžší. No. Oni každý rok se zlepšovali, ty Budějovice. Já myslím, že poznávali taky, jak do toho jít, jaké hráče si vybrat na to playoff, jelikož potom většinou končili a loni to vygradovali, že loni úplně excelovali jako celý rok, takže... No, jak se díváš na ten jejich postup, kdy samozřejmě nebylo playoff a bylo to jakoby od stolu, ale prostě celou sezónu byli suverénní, tak byl to dobrý krok, správný, bylo to zasloužený? Určitě, jako za mě určitě z první ligy nikdo jiný nedominoval tak jako oni všechny zápasy. A i co jsem viděl prostě a celkově mančav našlapaný, hrali výborně, akorát jak říkali kluci, no, že si to nemohli užít na tom ledě, někteří to třeba už nezažijou, protože to je obrovský zážitek. Jako. No a bereš to tak, že jak se říká klasicky, že v playoff se může stát všechno, že může vyletět v prvním kole, já nevím. Nedávno byl klasický příklad Tampa v NHL, který měli rekord v základní části a potom dostali 4-0. Myslíš si, že by se to stalo tuhle sezónu, nebo že by si to prostě Budějovice pohlídali? Já si myslím, že letos jedině, kdyby narazili na nás, ale ne, dělám si srandu. Letos mi přišli fakt hodně dominantní, všechny lajny vyrovnané, golmani chytali. Myslím si, že ne, že letos by to asi zvládli. Vždycky se říká, že v hokeji je skoro nejdůležitějším aspektem prostě kabina a parta v kabině. Kde byla za tvýho působení úplně ta nejlepší kabina, nejlepší parta, kde jsi fakt chodil každý den rád a těšil se na to? Já si myslím, že já jsem vždycky chodil rád. Kdybych nechodil rád, tak tam nehrál v tom týmu. Jo? A tak začnu postupně, jako to je prostě vždycky... Já jsem to začal vnímat, až jsem byl starší, že jo. Jako mladý hráč máte trošku jiný svůj svět, mladí kluci, starší kluci, takže to, takže já jsem potom prozřel v tom Chomutově, tam, když to vezmu, že jsem tam hrál s Milanem Kraftem, co hrál v NHL, jo, Radek Duda a tady ti hráči, tak jsem si jim říkal, jak to bude vypadat. A on přijde do šatny a úplně super, jako jo, super kluci a tam to začalo, jsme měli luxusní partu, tam se udělal ten postup a my jsme fakt spolu chodili ven, rodiny, jako tam to bylo super, tam jsem začal vnímat já. A tam tak to bylo takové můj první, ale pak potom v každém klubu, když jsem hrál, tak už prostě se ta parta vždycky dělá tak, aby byla dobrá. Už si myslím, že není, nebo nemůže fungovat tým, když nefunguje kabina. Protože to si myslím, že je základ a to si musí vždycky ti kluci nastavit, jestli chcou nebo nechcou v tom týmu být.
trenéři a všichni si to musí nastavit tak, aby to bylo, nevím, ne, neslyšel jsem ještě, že by někdo řekl, ty, my jsme vyhráli a my jsme na ono partu, jo. To asi nejde, nebo ne, je málo pravděpodobné. No a stalo se někdy v kariéře, že prostě ta kabina nějakou sezónu byla špatná, že se to tam třeba nějak různě rozdělilo, rozkatulkovalo? Jo, že? určitě se to stalo. Kde třeba? No, to nebudu rozebírat. Dobře. Musím se samozřejmě zeptat, když jsem si tě pozval sem na sérii s Kladnem 2.18, kdy samozřejmě celý národ z tebe udělal nepřítele číslo jedna, protože si dovolil jako sundat Jardu Jagamotu. To už ti asi nikdo doživotně neodpáře tady tu nálepku, si myslím, ne? No, asi ne, no. No a asi ty první momenty potom to muselo být těžké se s tím vyrovnat, protože každý najednou i lidi, prostě média, kteří se v životě nevěnovali extralize, natož první lize, tak se na tebe se běhli jako všichni. Nebylo to asi příjemné. No, tak určitě to nebylo příjemné, ani mě, ani rodině, nikomu, ale tak stalo se, no. Co se dal dělat, no, my jsme museli jenom číst a poslouchat nějaké ty věci a nějak, já říkám, kolem té rodiny, abych to dal pryč, jako, tak oni to vnímali víc, jak já, oni čtou noviny, oni čtou ty stránky různé a toto, bulváry, nebo co to je, takže pro ně to bylo, furt mi volali, že tam zase byl tam a tam, toto, takže pro ně to bylo asi nejhorší. Já jsem se to snažil spíš jenom nějak ukočírovat, aby to bylo jako v pohodě. Nestalo se ti v souvislosti s tím i něco fakt nepříjemného, že ti chodili třeba nějaký výhrušky nebo něco takového? Jo, tak to taky chodilo, no. Jako to si nedovedu představit, že prostě nějaký anonym mi napíše, já nevím. Jak jsi viděl vůbec třeba ten zákrok? Hodně se to potom řešilo, jestli to vůbec bylo čistý, jestli ne, jestli takových soubojů bylo milion, jestli kdyby to nebyl Jágr, tak se to třeba ani tolik neřeší a tak. Díval jsi na to třeba pak zpětně? Jo, určitě souboj? Jsem se na to díval a vždycky ten pohled na tom ledě je úplně jiný než z toho videa. Jo, takže i na tom videu prostě to bylo jiný pro mě, jo, než to tak bylo. Tak prostě říkám, no, jako bylo to takové víc nešťastné, stalo se to, no, tak jsem se musel nějak pak prokousat tím. No, protože ty takhle v rozhovoru působíš fakt mile, příjemně, že neměl bys být, neměl bys, nebo nedovážu si tě představit na ledě jako toho hrubiána, kterýho si každý teďka, nebo potom si představoval. A navíc prostě z okového hlediska ty poslední sezóny bodově i tak od tebe byly super. No, ale každý se tě bude pamatovat hold prostě jak toho, kdo, nebo ne každý, ale samozřejmě taková ta veřejnost netolik vzdělaná na hokejově. Ten, co sundal prostě Jágra, no, tak nemrzí tě to prostě, že už budeš mít tuhle nálepku na vždycky? No, tak říkám, já už na to nějak nemyslím, nebo tak. Takže tady ta nálepka mi asi zůstane, no, jelikož to prostě bylo celosvětově známé, že jo, tak Jarda je prostě pan hráč, takže ten je, to je fenomén prostě, jo, lidi, to je, takže tím pádem jsem tady kvůli toho, ale a jak tam někdo říkal, že jsem to udělal právě kvůli tady tomuhle, tak největší blbost, co kdo může asi někdo říct, nejde vůbec o to, že zranit Jágra, ale zranit vůbec nějakého soupeře, nebo jo, to prostě nikdo nechce, jako hokej je tvrdý všechno samozřejmě a někdy se to zranění stane, ale nepoznal jsem moc lidí, co by šel na led a řekne, jo, já budu zranit, nebo to nikdo nechce. Jako. A tak v tu chvíli se ani nesoustředíš, ne, jestli to je Jágr, nebo jestli to je nějaký junior toho manťáku, prostě jdeš do toho souboje? Určitě, a tak jako jsem určitě věděl, že to je Jágr, jelikož oni měli přesilovku, takže já jsem věděl, jak to bránit, já jsem spíš čekal, že to odhodí ten puk a prostě ta situace vyvinula, jak se vyvinula, prostě úplně nešťastně a se to stalo. No a teď už s tím odsumem, já nevím, 2 roky skoro, je to v klidu už ta situace? Jo, to se uklidnilo vlastně do konce té sezóny, než se dohrálo, tak tam něco probíhalo a pak už to bylo v pohodě. No a to se to uklidnilo. Napsali jste si nebo něco jste si řekli přímo s Jardou? No jenom jak nás vyřadili v playoff. No příští rok na sebe zase klidně můžete narazit v zápasech, tak řekněte si něco před zápasem. Jo, myslím, že určitě ne. Takovým tím obloukem přes celou tu tvoji kariéru jsme se dostali do současnosti, do té loňské sezóny v Porubě. Jak to bylo vůbec v Přerově? Nedostal jsi tam nabídku nebo nechtěl jsi tam pokračovat? Nebo z jakých okolností jsi přestoupil? V Přerově to bylo tak, že sezóna nebyla úplně ideální. Bylo to nahoru a dolů. A tak nějak jsme se bavili prostě, že kdyby nic nebylo, nebo že nepodepíšeme, že se nedomluvíme asi hned. Já říkám, tam znám manažera Pavla Hanáka
a my jsme i kamarádi normálně, si napíšem sem tam a tak, takže úplně v pohodě jsme si to řekli na rovinu, jak to je. S tím, že jsem se potom spojil s panem Hinerem, domluvili jsme si, myslím, velice rychle a tím, že jsem byl spokojený, všechno, co jsme si domluvili, splňovalo naše i jejich požadavky od Poruby, tak jsme se domluvili rychle, si myslím, a zůstal jsem tady. Na co tě nejvíc Poruba zlákala, nebo co ti přišlo nejlepší na té možnosti jít? Tak tím, jak měli chuť vyhrávat, že prostě nebyl to klub, co by postoupil, a jenom bych řekl, zkusíme to, uvidíme, prostě tady jsem cítil, že prostě chtějí jít nahoru, chtějí hrát co nejvíc a to mě hned oslovilo, že vlastně já vždycky chci hrát v týmu, co chce hrát prostě co nejvíc a mít ty nejvyšší cíle, a protože mě baví hrozně vyhrávat, takže to mě oslovilo a že to mám tady kousek hlavně, že jo. A že s panem Hinerem se znám už z doby Havířovské a dlouho, jako, takže že ta domluva, když jsem věděl, že bude korektní a všechno bude, jak má být, takže já jsem byl hned spokojený. Jste měli super start, vyhráli jste prvních 7-8 kol, nebo kolik to bylo, a dlouho jste se drželi na prvním, druhém, třetím místě. Jak to, že vám potom najednou došel dech a měli jste i série porážek najednou? Tak, no, na začátek jsme byli hodně nabití, já si myslím, že jsme měli hodně sil. Ale potom, jak už jsme se bavili na začátku, tam přišly série hodně zápasů za sebou. A jakmile se nám přestalo trošku dařit, přišly nějaké zranění. A ono potom už, jak není ta kondice a přestane se dařit, tak ono je to těžké jako nastartovat zpátky, jako když je to zápas za zápasem. A nám to trvalo až moc dlouho, jako že jsme se z toho nemohli dostat, pak jsme v jednu dobu jsme nedostávali, ale nedávali jsme, pak jsme zase dostávali, dávali. Bylo to prostě nahoru a dolů a zase plno věcí jsme se tam přiučili, si myslím. Nedoplatili jste možná trošku na to, že jste, nebo na ten systém, že jste hráli v té vrchní skupině, kde byly prostě ty nejsilnější týmy a jakoby nebylo se na kom chytit? Já si nemyslím, jako ten spodek nechce hrát nikdo, to je základ, ale pravda, naopak lépe se jde chytnout vždycky na tom silnějším, ale prostě ty týmy, co byly před náma, tak oni hráli celý rok vyrovnaně a proto byli pak odskočeni od těch víc bodů a tam to šlo prostě vidět ten rozdíl. Tam třeba byli Litoměřice, tam taky potom prohráli hodně a už byli tam s náma, jo, Slávie. Ale těch prvních pět týmů si drželo furt stejné výsledky, podobné, a tím se drželi nahoře. No, to my jsme loni nedokázali a doufám, že jsme se z toho poučili. Jak se ti vůbec líbí teďka ten systém, kdy se to v půlce rozdělí na lepší, horší půlku? Jakoby, že se musí hrát už od začátku té ligy naplno, abyste prostě zůstali v té horní polovině. Tak no, je to obrovská změna oproti tomu, že většinou se týmy připravovali na playoff, takže na to byly nějaké zápasy a teď vlastně se musíte připravit hned na začátek, napálit to a pak třeba máte větší klidu potom v té druhé skupině. Ale zase tam taky nikdo nechce prohrávat, že jo, takže celý rok je to už našlapané. Oproti těm loňským lokům to bylo, že ten tým prošel nějak, mohl se připravit, vyvíjel se postupně, že jo, no teď už se to musí napalit na začátku, no. Myslím si, že to je o něco jinčí, no, že se to pak rozdělí, nikdo nechce hrát tu spodní skupinu, že jo. Pak záleží na tom, jak se k tomu postaví ostatní týmy, že v té spodní skupině, ale na tom vrchu prostě nikdo nechce prohrávat, takže tam ty týmy jedou bomby a jsou ty zápasy kvalitnější. No. Během sezóny v té vaší nejméně povedené části potom přišla výměna trenéra. Jak to dolehne takovýhle krok přímo jako na tým? Nabudí vás to víc, nebo prostě je to spíš index toho, že je fakt jako něco špatně, když už se mění trenér, a může vás to třeba ještě srazit víc? Takže něco špatně jsme už věděli, když jsme prohrávali ty zápasy, snažili jsme se na to přijít. Výměna trenéra, no každý hráč to vnímá jinak. Jo, někdo se uklidní, někdo si řekne, jo, konečně mám novou šanci. Záleží, jak kdo se tomu postaví, no. Každý to má prostě jinak, každý hráč. Někdo to přivítá, někomu to pomůže uškodit, to tak je prostě vždycky. Jako určitě nějaký impuls tam asi je, ale nemyslím si, že by se někdo, jo, vykvákl na ty zápasy předtím, nebo tak, že už jako prohráváme, to vůbec ne, to ani jako, ale impuls to nějaký je. No, říká se vždycky, že nové koště dobře mete, že když přijde trenér novej, často to má fakt ten vliv na ten tým, že najednou se zvedne, ale v té rozběhnuté sezóně zase se toho stejně tolik změnit nedá, že přijde novej trenér a řekne najednou v půlce sezóny, takhle to vůbec hrát nebudete, budeme to dělat úplně jinak, tam na to stejně není prostor, ne? Tak jak je možný, že
někdy to fakt má takovej vliv na ten tým, že se zvedne. Já si myslím, že to je prostě na těch trenérech, jak to dokážou oni. Oni ví, do jaké situace jdou, o extrémně těžké situace, prostě vždycky převzít nějaký tým, kterému se nedaří a udělat z něho hned vítězný. Ale prostě to je na těch trenérech a na těch hráčích, jak se k tomu postaví ti hráči potom s tím trenérem. Jo? A když to sedne, tak to většinou dopadne dobře. Někdy to je, jsme viděli možnosti, že to někdy je kratší dobu, že jo? Někdy to je delší dobu. Záleží, já si myslím, že my jsme se pak zlepšovali a já neříkám, že jsme hned vyhrávali, to určitě ne, ale zlepšovali jsme se někteří po psychice a pak se zase zpátky dostanete tou hlavou. Říkám, ano, to není tak o tom trenérovi, jo? Ten trenér na té střece a ti kluci na tom ledě a ty hlavy, jak jsme se bavili na začátku, to je prostě základ. Že někomu to spíš pomůže psychicky, než by něco měnili extra hokejově. Nakonec jste museli předkolo a vyfasovali jste jí hlavu, která rozhodně taky neměla ideální sezónu, ale ten konec, myslím, že se tam nastartovali docela dobře v té spodní skupině a byli celkem najetý. Tak věřil jste si na ně, že přes ně přejdete? Protože ty zápasy, ty dva, co se odehrály, byly hodně vyrovnaný. Tak věřit si musíme vždycky, jak nemůžeme jít do toho předkola nebo do toho playoff, to ten tým musí si věřit. Ale samozřejmě jsem to sledoval, tu spodní skupinu, a Jihlava se pak zvedala, taky psychicky prostě hráli něco jiného, než byli zvyklí. Prostě hráli dole a to je prostě pro hráče, co jsou několik let zvyklí hrát nahoře, na psychiku špatné. Takže jsme to sledovali a věděl jsem, že prostě nahoru do toho předkola půjdu v pohodě, na žavení, že jo, a to. Takže byly to vyrovnané dva zápasy a určitě jsme si věřili, no, tak jak by to dopadlo, to už se nikdo nedozví. No jasně, ten konec byl hodně nezvyklý, tak co to s hráčem udělá, když makáš celou sezonu na ten vrchol a ten prostě nakonec nepřijde? Někdo se s tím asi vyrovná líp, někdo hůř? No, tak určitě, tak jako hlavně my jsme tady řešili, jestli vůbec budeme hrát, nebudeme hrát, jo, jestli můžeme nalet, ne. Tady se to řešilo hodně, jako když to řeknu, prostě v tu chvíli nikdo nevěděl, co to vlastně přinese, jo, ta situace. Takže my jsme řešili hokej, jak hrát, nehrát, jo, teď se řešilo, jestli tam vůbec pojedeme, teď jestli můžeme trénovat, takže pro ty hráče to bylo takhle. A pak vlastně jak to skončilo a začali jsme být doma v té karanténě a dívali jsme se na televizi, tak si pak člověk uvědomí, že nějaký hokej, sport nebo tak, prostě to nemá vůbec jako nic k tomu, že jo, to jsou maličkosti, takže to hned přešlo a nějakou chvíli jsem doma sledoval televizi, pak už jsem to začal nepouštěl, protože bych se teď asi zbláznil z toho doma. No možná ani teďka není úplně jasný, jak začne sezóna, jestli to bude bez lidí, nebude. A ovlivnilo to nějak tu vaši přípravu? No, já myslím, že my jsme se připravovali podle regulí, jak můžeme, a připravili jsme se dobře, takže v tomhle ohledu si myslím, že to neovlivnilo nějak jako přípravu, ale určitě teď na to spíš víc myslíme, než v té sezóně, že tím, že vlastně jsme měli dva, tři měsíce letní přípravy, takže prostě, kdyby nezačal ten led, jaké by to bylo, že? Jestli budeme moc chodit nebo ne. Jestli se něco nezmění, ono se to může změnit ze dne na den, takže v tom je to asi takové, že člověk trénuje a pak mají třeba na karanténu na 14 dní domů, tak je to takové jiné, no. Že by ztratil všechno, co se snažil natrénovat na tu sezonu. Nějaké o těch, jako bych spíš řekl, jako že bylo omezení třeba v trénování a tak, že jsme museli po skupinkách ven, jo, neměli jsme nějakou dobu přístup vlastně na stadion, aby se tady něco nezačalo šířit, takže jsme jezdili přímo z domu někde ven, jo, že, ale potom jsme se vrátili k normálu, takže jo, nějaké omezení určitě, ale všechno se dá nějak zvládnout. V některých týmech trošku šetřili, ale v Porubě zrovna to nevypadá, že by se extra šetřilo, protože fakt posily sem přišly prostě top hráči minimálně na soutěž na tu první ligu. Na co se cítíte na tu příští sezonu? Určitě budete chtít hrát prostě o první místo? Tak to chceme furt, jo. Každý tým chce hrát nahoře, ale přivedli se hodně kvalitní hráči. Kádr zůstal docela stejný. Máme si myslím prostě tady fakt hráč vedle hráče, jako to jsou vyrovnané kvality. Takže určitě chceme hrát prostě nahoře. No. Do týmu přibude pár cizinců. Jak seš na tom s angličtinou? Špatně. Špatně, ale tak snažím se, no, něco tam žvlepnout. Nějaké srandy. A já spíš učím česky, než aby to. Já anglicky. Takže obráceně, no jasně, tak hraje, že hraju v Česku, tak se přece musí naučit. Jo, jo. No a tvoje pokračování v Porubě bylo jasný?
No, myslím, že nebo jasný, no, tak my jsme čekali, co bude, že jo, ale my jsme si s panem Hnedem zavolali, řekli jsme si co a jak a měli jsme oba dva zájem na pokračování trenéři, takže bylo to jako rychle, neřešil jsem. Ty budeš jedním z těch nejzkušenějších v týmu, věřil bys jsi, nebo vzal bys jsi na triko i to C-čko kapitánský třeba? Jo, tak jako už jsem ho párkrát měl, že jo, takže pro mě to, ale na mě, u mě to stejně nic nemění, jako já mám vždycky co říct, když to C-čko nemám, takže, ale určitě jo. Jak to vůbec je s volbou kapitána, volí jsi to vždycky jako spoluhráči, nebo někdy, já nevím, trenéři vedení to zvolí a tak? No, už jsem zažil obě varianty. A většinou to je na hráčích, vždycky trenér přijde a dá volbu hráčům, záleží. No a sedí ti to ta vůdčí role, dokážeš, jako vypadá to z toho tvého působení, že dokážeš zahrvat v kabině, když je potřeba. Já říkám, no já jsem byl vždycky takový, jak jsem byl mladý nebo tak, tak jsem prostě nikdy neseděl a nebyl jsem ticho, jako vždycky jsem chtěl vyhrát a když jsem něco potřeboval říct nebo měl jsem co říct, tak jsem to řekl a bylo mi jedno, jestli mi je 20 nebo 30, takže asi jo, no, mě to nedělá problém někomu něco říct. Jaký tady máte v Porubě vůbec jako hráči zázemí, protože jako stadion fakt vypadá perfektně po všech ohledech, jako myslím si, že i některý extraligový kluby by vám mohli závidět. Tak asi tady máte všechno, co potřebujete. Jo, zázemí je tady parádní. Jako, naše šatna, posilovna, wellness, všechno, jako, a my to máme propojené, takže tady je pro a tým pro kluky úplně zázemí, úplně luxusní, a jak říkáš, na standardní. A všichni by si to měli vážit právě, že tady můžou být a užívat si to, prostě je to super. Jako. Akorát je potom trošku smutný pohled občas na ty tribuny, které nebyly asi tak naplněné, jak byste chtěli. Přitom minimálně fakt v těch domácích zápasech jste hráli většinu sezóny super a na tom ledě asi o moc víc nešlo udělat, abyste prostě ty lidi nalákali do těch tribun. Jo, tak to je takové nejmenší, největší to, no, takové mínus tady je takové ti lidi. Oni tady, já si pamatuju, kdysi tady hráli vynikající hokejisti, hráli nahoře Poruba a prostě ti lidi tady tu cestu nemají, no, ono to zůstalo. Možná trošku jsme začali, když jsme měli těch 8-9 výher v řadě, a v té přípravě se nám dařilo, tak jsme si snad možná trošku doufali, že by mohlo přijít víc lidí, ale nějak extrémně se to nezvedlo. Je to největší škoda, no. Říkám, ten zimák je příjemný, když tady přijde o pár set lidí víc, tak ta atmosféra je pak super a všem se hraje dobře, no. A ono to pak má svoji kvalitu a jinou na tom ledě. Prostě je to škoda, no. Tak asi ten hlavní úkol, kromě toho získat nějaký pozice, je přilákat lidi na stadion. No, aby tak pro klub určitě, no, tak my proto budeme dělat maximum na ledě a budeme doufat, že ti lidi si tu cestu najdou. Marku, já myslím, že jsme vyčerpali úplně všecko. Super se s tebou povídalo, jsem rád, že jsi udělal čas, že jsi byl hostem našeho podcastu a ať se v sezóně i týmu, i tobě daří co nejlíp. Jo, já děkuju, bylo to super, dík moc. A všem posluchačům samozřejmě děkujem za pozornost a pamatujte si, že první liga je taky liga. Dějte se. Dobrý? Super, já myslím, že super. Jo? Když bleptám někdy. Tak to byl Marek Sikora. Já doufám, že se vám první rozhovor našeho podcastu líbil. Marek je opravdu velký sympaťák. Jsem moc rád, že přijal pozvání do našeho podcastu a jsem moc rád, že jste to doposlouchali až sem. Ještě bych chtěl závěrem moc poděkovat šéfredaktorovi Poruby Lukáši Bajgarovi, se kterým jsem všechno nahrávání v Porubě domlouval. Všechno mi nachystal, všechno mi domluvil a mě stačilo jenom přijít na zimák, rozestavit si vybavení a začít nahrávat, takže Lukáši, díky. Ještě bych chtěl zmínit, že první typovačku na Instagramu vyhrál Marek Oroš, který jako první uhodnul, že hostem prvního dílu bude právě Marek Sikora, takže Marku, neboj, tebe si zapíšu a máš u mě malé bezvýznamné plus a možná to v budoucnu ještě někdy použiju. Ještě jednou vám děkuju za pozornost, sledujte samozřejmě dál Instagramový kanál První liga taky liga, sledujte také profily a kanály Hokej.cz na streamovacích službách, tedy na Spotify, Apple Podcast, Google Podcasts a Soundcloudu a taky dalších, protože tady všude najdete nové epizody podcastu První liga taky liga. Já se s vámi budu těšit na slyšenou zase u dalšího dílu. No a nezapomeňte, že první liga je taky liga.